Čínská finanční metropole Šanghaj pokračuje ve zpřísňování protiepidemických opatření proti COVID-19. Většina z 26 milionů obyvatel města dál nesmí opouštět svoje domovy, i když denní počty nakažených v pondělí klesly na 3 000 případů. V době vrcholu současné vlny epidemie přitom úřady evidovaly denně až 26 000 případů. Podrobněji teď o epidemické situaci v Šanghaji s hlavním epidemiologem Institutu klinické a experimentální medicíny Petrem Smejkalem. Dobré dopoledne přeju. Dobrý den. Tak jak už zaznělo, úřady v Šanghaji dál udržují přísná pravidla karantény, platí zákazy vycházení, uzavřené je například tamní metro. Je takto přísný postup podle vás adekvátní? No, to je otázka rozhodně. Si vemte, že Čína postupuje úplně jinak než všechny země, teď i včetně Austrálie, Nového Zélandu, které nějak bychom mohli říct, že třeba volili podobnou taktiku v těch podobných, v těch začátcích té pandemie. Oni mají opravdu incidenci, která vlastně je ještě menší než v tuhle chvíli u nás, přesto sahají k takhle drastickým opatřením. Jediný důvod, který mě napadá, proč oni tohle volí, a teď ještě se vemte v úvahu, že to je totalitní země, takže my doufáme, že teda víme, co se tam děje, ale to se nikdy u takové zemí nemůžeme být jistý, je proto, že oni nedosáhli pro očkovanosti takové, jaké by chtěli. Oni, Čína je očkovaná vakcínami Sinovac a Sinopharm, což jsou inaktivované vakcíny, ne tak účinné jako mRNA vakcíny, které používáme v Evropě a v Severní Americe. A ještě navíc se jim nepodařilo proočkovat tu starší populaci, která, když jsme viděli třeba v Hongkongu, to byli ti, kteří tam v Hongkongu zaplnili nemocnice. Tak toho se Čína evidentně bojí. Je zvláštní, že i takhle totalitní země nenařídila vlastně svým občanům povinné očkování, zatímco jim nařizuje povinné testování a takhle přísný lockdowny. Takže zvolili tuhle taktiku možná i ze strachu třeba z těch účinků těch vakcín, to o tom můžu jenom spekulovat. A to je asi důvod, proč se hají takhle přísným opatřením. Aby se jim to neprojevilo na smrtnosti v té populaci 80+, v těch starších věkových skupinách, které údajně ještě nedávno nebyly ani z poloviny proočkované, i těmi vakcínami slabšími, které Čína používá. Jinak jiný důvod mi nenapadá. Jinak opravdu při Omikronu, při takhle nakažlivý variantě je takováhle taktika docela jako nákladná. To vemte si, že tu ekonomiku to skutečně srazí a ty výsledky jsou pochybné. Ale tady si musíme uvědomit, ještě poslední věc dodám, že ta Čína při té neproočkovanosti a při tom, jak ona vlastně zvládala tímhle způsobem ty předchozí varianty, tak ta populace není ani promořená. Čili ta, jak my říkáme, benigní varianta Omikron se tady může projevit skutečně, pokud se dostane do té rizikové neproočkované starší populace vysokou smrtností, což se třeba stalo v Hongkongu. Podle některých zpráv ze sociálních sítí úřady třeba nařídili občanům, kteří museli do státní karantény, aby odevzdali klíče od bytu a následně jejich byty údajně nechali dezinfikovat. Má takové opatření smysl, jak vysoké je to riziko přenosu viru kontaktem s infikovaným povrchem? No, to je Čína. Já jsem si všiml, že tu dezinfekci třeba volili i v jiných zemích, většinou to byly ty totalitní země. To je trošku show. My z mého pohledu, my jsme nevěděli na začátku, zdali ten virus se přenáší významně kontaktním způsobem. Jsou spekulace o tom, že Omikron na površích přežívá déle než předchozí varianty. Zaznamenal jsem japonskou studii, která o tom tvrdí, ale nejsem úplně o tom přesvědčený. Je to přece jenom obalený virus, který na těch, zvláště v teplém, suchém počasí, ten virus rychle vysychá, ale můžou to být hodiny, můžou to být dny, ale pokud v tom bytě nikdo není, tak se takhle způsobem těžko může někdo nakazit. To bych řekl, že jako už dost z mého pohledu vlastně nepříliš cost efektivní, to znamená v porovnání s těmi náklady jako úplně zbytečný způsob, ale asi je to snaha prostě snížit i tohleto minimální riziko, protože samozřejmě, když někdo ten byt opustí a hned by tam přišel a sáhne na ten povrch a třeba si sáhne do spojivky, nebo tak je možné se takhle způsobem samozřejmě nakazit, ale ten přenos je, teď už víme, zejména mezilidský a ne z těch povrchů, takže přijde mi to trošku zbytečný. Když to porovnáme, jak se s nákazou covidem vyrovnávala Šanghaj v době, kdy rekordně rostly počty nakažených v minulosti? No to bylo úplně na začátku. Vemte si, že Čína nám toho moc neříkala, ale tam ta epidemie začala teda ve Wuhanu, ne v Šanghaji. Ale tam skutečně došlo jako k výraznému počtu nakažených i hospitalizovaných pacientů. Ale to bylo úplně na začátku tou wuhanskou variantou a oni to pak zvládli. A pak vlastně jste měl období 2 let,
kdy se v Číně nic nedělo. Ona se pyšnila tím, a to byla i vlastně pýcha toho komunistického režimu a strýčka ti, že prostě měli, ekonomika jim rostla, smrtnost měli zdaleka nejmenší ze všech vlastně vyspělých zemí, nebo pokud ji považujeme za vyspělou zemi, nebo ze všech srovnatelně velkých zemí měli jasně nejnižší smrtnost. Takže tahle ta strategie těch toho masivního testování a prostě masivních lockdownů se jim vyplácela. A až přišla varianta Omikron. Jo? Takže tohleto, ten začátek, tu klasickou variantu, oni samozřejmě podcenili a nezvládli, ale pak se rychle chytili a nasadili tyhle drastické opatření. Teď zdá se, moc to nechápu, ještě bych dodal, že oni spoustu těch lidí, které používají k tomu testování a k tomu prostě zvládnutí toho Omikronu, jim zase chybí při očkování, který je v tuhle fázi, když už máme vakcíny, to nejdůležitější. Takže úplně tomu nerozumím a je v tom hodně určitě politiky, což je vlastně vždycky v těchto totalitních zemích to veřejné zdravotnictví a politika jdou dost ruku v roce a může se to projevit i negativně. Prostě porazíme ten virus za každou cenu, zvítězíme nad tímhle nepřítelem, protože máme dobrou strategii od začátku, ale nějak jsme si neuvědomili, že máme trošku jinou variantu, že tady to trošku může začít kulhat. A vidíte to i vlastně v té nespokojenosti těch občanů Šangaje, ne playback v Pekingu, ale v Šangaji ti lidé to snášejí dost. Už dost s velkým odporem. Říká epidemiolog Petr Smejkal. Moc vám děkuju za rozhovor. Přeju hezký den. Taky děkuju. Mějte se. Hezký den. Naschledanou.